Tříletý trest dostal bývalý policista a šéf neblaze proslulého brněnského delta týmu Martin Foltín. Okresní soud v Jihlavě muže, který patřil k elitním policistům, poslal za mříže kvůli vydírání podnikatele z Jihlavska. Policisté rozprášili gang lupičů, kteří vykrádali domovy důchodců po celé republice. Hlavního pachatele dopadli u Velké Býteše a teď je ve vazbě. Už je to 10 dní, co invalidní důchodce v Chebu našel v kontejneru na sídlišti pohozené živé novorozeně. Policisté po matce holčičky stále pátrají. Teď ale mají novou stopu, která může kriminalisty k ženě dovést. Všichni už netrpělivě očekávají přírůstek do královské rodiny. Stále se však spekuluje, zda se narodí holčička nebo chlapeček. Jeden člen rodiny ovšem tajemství možná prozradil. Více už za okamžik v poledních televizních novinách. Velké štěstí měl muž, který ve stanici metra Kobylisy spadl do kolejiště metra. Stalo se to v úterý. Ačkoliv se zřítil z téměř dvoumetrové výšky, utrpěl pouze lehčí zranění. Americký časopis Rolling Stone rozpoutal pořádný poprask. Na obálku svého nejnovějšího vydání umístil fotografii Džochara Carnajeva, atentátníka, který je zodpovědný za masakr na bostonském maratonu. 6 lidí skončilo v policejních poutech kvůli tomu, že brutálně vyhrožovali podnikatelům a při vymáhání peněz používali násilí. Pražský magistrát rozhodl, že vykáže bezdomovce, kteří nedbají na hygienu z veřejné dopravy. Zřídil kvůli tomu dokonce i zvláštní tým. I dnes, tedy už třetí den, co u pražského městského soudu se projednával případ Romana Janouška, který je obviněný z pokusu vraždy za to, že vloni srazil autem ženu, do jejíhož vozu předtím naboural. Kvůli tomu, že skrytě ovládal zákulisí pražského magistrátu a kritici ho označovali za stělesnění zla, se mu přezdívá Lord Voldemort. Žena a její dvě malé děti skončily v nemocnici poté, co snědly zákusky, které byly plné marihuany. Stalo se to v Břehách na Pardubicku. Rodině nabídl sladké mafiny otec, který je údajně získal od neznámého muže na ulici. Celý svět napjatě sleduje vévodkyni Kate. Královský potomek se jí může narodit každou chvíli. Nastávající rodiče o pohlaví svého dítěte mlčí, ale spekuluje se o holčičce. Na veřejnosti totiž vystoupil strýček vévodkyni Kate a pustil si pusu na špacír. Do kauzy Naďová se už vložila i dcera obviněné Milenky a šéfky kanceláře expremiéra Petra Nečase. Nikola Naďová poslala otevřený dopis senátorovi Jiřímu Čunkovi. Ukradený a vypáčený trezor objevil policejní pes v polích u Lačunova na Svitavsku. Zloději ho ukradli z nedalekých stavebnin. V tuto chvíli na místě pracují kriminalisté a máme tam i reportéra Petra Brzka, který má pro nás aktuální zprávy. V Ostravě dnes startuje jeden z největších festivalů v Česku, Colors of Ostrava. Očekává se, že ho navštíví více než 60 tisíc lidí. Za smrt 25 indických dětí ve věku od 8 do 11 let může kontaminovaný olej. Tvrdí to kuchař, který dětem jídlo ve škole připravil. Včera jste viděli v televizních novinách velmi otevřený rozhovor s Ivetou Bartošovou, ve kterém například popřela svou závislost na alkoholu a uvedla, že z cesty do Itálie si nic nepamatuje. Dnes ráno čekal zpěvačku první výslech na policii.